Zdravím jazykové nadšence, v tomto videu si řekneme něco o tom, jak se cizí jazyk naučit skutečně efektivně a bez zbytečného šprtání. V tomto školním roce se tomuto tématu hodlám věnovat pravidelně, protože vzduchem stále poletuje spousta mýtů o tom, jak se naučit cizí jazyk. Takže pokud vás tohle téma zajímá, nebojte se odebírat můj kanál. Mé dvě témata na rok dopředu jsou jasná. Jazyky a umělá inteligence. A teď k věci. Tradiční versus moderní metody. Už při studiu anglické filologie na vysoké škole, kterou jsem miloval, jsem se začal zajímat o skutečně funkční metody pro studium jakéhokoliv jazyka. To vyžadovalo roky čtení a sledování skutečných, ne těch fejkových polyglotů a lingvistů na YouTube. A to vše jen proto, abych zjistil, že způsob, kterým jsem kdysi udělal obrovský pokrok v angličtině, je ten správný. A způsob, kterým nás to učili ve škole, not so much. 3 roky němčiny na střední škole, neumím nic. 2 roky ruštiny na střední škole, neumím nic. A to jsem šprt. Než se vrhneme do našeho průvodce, musíme se nejprve vypořádat s tím elephant in the room, tradičním přístupem k výuce jazyku. Ten přístup, kde se biflujete seznamy slovíček bez kontextu. Luštíte gramatická pravidla složitější než Da Vinciho kód. A snažíte se porozumět dialogům, které jsou stejně užitečné jako sluneční brýle pro krtka, žijícího v podzemí. Hluboko. A na Antarktidě. Možná vás to překvapí, ale právě těmto biflovacím metodám by právě slušela nálepka moderní, nikoliv tradiční. Ve skutečnosti jsou totiž relativně mladé, jsou tu 500 let od knihtisku. A přirozený způsob výuky, na který jsme byli zvyklí zhruba 300 000 let, si tak postupně klestí cestu zpět na světlo světa. Tyto moderní metody, kterých se školství stále nechce pustit, mají jiný cíl. A vy to víte, cílem je složit zkoušku, udělat maturitu, dostat jedničku, doplnit sloveso ve správném tvaru do věty. Na to vás připravují ve škole. Hele, pokud je tohle vaším cílem, OK, dobrá. Otevřete si učebnici a věnujte se hloubkovému studiu gramatiky. Nemám s tím problém. Chcete-li ale umět jazyk skutečně použít, to znamená rozumět a být schopen se vyjádřit, popadněte pazourek a vraťte se zpátky do minulosti. Lidský mozek totiž učebnici nepotřebuje. Na cizí jazyk je odjakživa připraven. Starodávné a efektivní metody výuky jazyků, které lidstvo používá od nepaměti, jsou jako jízda na horské dráze. Vzrušující, zábavné a praktické. Místo memorování používáme jazyk v reálných situacích. Namísto sezení nad učebnicí sledujeme filmy, posloucháme podcasty a chatujeme s přáteli. A strach z chyb? Žádné chyby při osvojování cizího jazyka neexistují. Jsou součástí procesu. Opakuji, jsou součástí procesu. Zapomeňte na všechna ta motivační hesla. Chyba není problém. Chyba je kámoš. Chyba není kámoš, není to ani problém. Není to zkrátka téma. Je to samozřejmost. To neznamená, že na ní jako lektor nebudu upozorňovat, samozřejmě, že budu, ale jen když je to opravdu nutné a umírněně. No a pokud jste připraveni vyměnit testy, známky a frustraci ze selhání za dobrodružnou cestu kolem světa slov, pojďme na to. Vítejte v průvodci k osvojení cizího jazyka, aniž byste u toho zešedivěli nebo trpěli samomluvou. Ačkoliv to druhé je vlastně docela dobrá strategie. Ale k tomu se dostaneme později. Ať už jste rodič, který chce, aby jeho ratolest mluvila jako polyglot, nebo student snažící se nepropadnout z angličtiny, anebo dospělák, který si chce konečně objednat croissant v Paříži bez ukazování prstem, tento guide je pro vás. Malí lingvinisté. Jak na jazyky v dětství? Dětský mozek je jako houba. Nasává všechno, včetně těch slov, která před nimi raději neříkáte. Tak proč toho nevyužít pro dobrou věc a nenaučit se cizí jazyk? Začněte co nejdříve, ideálně ještě předtím, než se vám naučí říkat ne. Nebojte se, že by si vaše dítě spletlo jazyky. Mozek je chytřejší, než si myslíme, zvládne to. Navíc, kdyby to byla pravda, že si popletou ty jazyky, tak mají v zemích, jako je třeba Švýcarsko, Kanada, Indie, Etiopie, Singapur, and the list goes on, velký problém, protože v těch zemích se hovoří hned několika jazyky. A všichni jsou v pohodě.
Zapomeňte na učebnice a formální výuku. Místo toho se zaměřte na hry, písničky, pohádky. Věřte mi, the wheels on the bus go round and round. Vám bude znít v hlavě ještě dlouho poté, co vaše dítě vyroste z plenek. A co takhle nechat děti koukat na kreslené filmy v cizím jazyce? Disney Plus. Je to win-win situace. Vy máte chvilku klidu a vaše dítě se učí. Skutečně učí. Jen se připravte na to, že vám potom bude vyprávět o svém dni hlasem prasátka Pepy. Další kategorie. Dospěláci na jazykové misi. Rozhodli jste se naučit cizí jazyk v dospělosti. Gratuluji. Je to jako začít cvičit. Nebo jíst zdravě. Každý o tom mluví. A nikdo to nedělá. Nejdříve si ujasněte, proč se vlastně chcete nový jazyk učit. Chcete si přečíst Harryho Pottera v originále? Nebo snad někoho okouzlit plynulou španělštinou na dovolené? Ať už je váš důvod jakýkoliv, držte se ho. Zuby, nechty. Bude vaším světlem v temnotě, když se budete učit nepravidelná slovesa. Snažte se být v kontaktu s tím jazykem každý den. Ať už je to 10 minut nebo hodina, je to jedno, ale každý den je hodně důležité. Je to mnohem důležitější než 2 hodiny jednou týdně. A ano, i 10 minut sledování TikToku se považuje za učení. A nikomu to neříkejte. Kombinujte různé zdroje. Čtěte knihy, sledujte filmy, poslouchejte podcasty. A ano, mluvte sami se sebou. Testujte své znalosti. What the hell do we call this in English? So this is a travel charger. OK. Není to tak divné, jak se zdá, obzvlášť pokud přitom máte sluchátka. Zatímco vy si budete nahlas opakovat frázi: a promiňte, kde je tady nejbližší toaleta? Všichni kolem jdoucí si budou myslet, že máte důležitý mezinárodní hovor. Dělejte to vše, co jsem právě zmínil, ale teď pozor. Pozor. Dělejte to na srozumitelné úrovni. Nemůžete si pustit debatu Donalda Trumpa a Kamaly Harrisové, protože pokud jste začátečníci, tak vám to nic nepřinese. Nic se nenaučíte. Jazyk, kterému se vystavíte, musí být jen o stupínek výš, než je vaše jazyková úroveň. Dejme tomu, že porozumíte takových 70 až 80% toho obsahu a zbytek jsou pro vás nové výrazy. Pokud tohle dodržíte, tak si jazyk osvojíte. Jak říkám, budu to mluvit častěji a podrobněji v průběhu celého roku. A nebojte se, pobavíme se i o gramatice, která je taky samozřejmě důležitá, jen ne v těch začátcích. No a pokud máte možnost, tak samozřejmě zkuste strávit nějaký ten čas v zemi, kde se hovoří vaším vysněným jazykem. Je to jako studium na steroidech. Závěrečné povzbuzení. Pamatujte, učení jazyka je maraton, ne sprint. Buďte trpěliví a laskaví sami k sobě. Každá chyba je krok vpřed. A někdy taky dozadu. Někdy taky do strany, občas s malou piruetkou. Každopádně pokud jste připraveni vydat se na tuhle jazykovou odiseu v angličtině a nechcete ztrácet čas s vyhledáváním těch různých materiálů k samostudiu, navštivte herohero.co/englishclub, kde najdete vše na jednom místě. Vytvářím tam doslova doupě pro samouky. Je tam videokurs, jak zvládnout časy. Bude tam videokurs cestovní angličtina. Movie English, což je vlastně filmová angličtina, kde si vždy rozebereme jazyk v nějaké slavné filmové scénce nebo ve slavném seriálu. No a angličtina pro začátečníky ve formě videokurzu English by the Nature Method. Ten se skládá z videopříběhu, e-knihy a webové aplikace k procvičení. A tohle doupě pro samouky neustále bobtná a zvětšuje se. Mějte se hezky, hodně štěstí při samostudiu a nezapomeňte, že učení nemusí bolet. Ale jen když je to opravdu nutné a umírněně. Ha, teď jsi udělal chybu, vidíš, jak jsi pitomej? No, jsem úplně pitomej, jsem udělal chybu, asi nemám talent na jazyky. Všichni máte talent na jazyky. Už jsem řekl.